No. Nazdar lidi, já jsem kompot a oni ty kreténi na mě nepočkali, protože neví, že nejsem na serveru. To víme, To je proto jsme už jedno. začali. Tak To je jo. schválně. Takže je tady kompletní Strom! členský Přesně tak. Titan Let's Player. Strom je zdarma. Je tady Apple. Hele, nešukej do mě, já mám ty jsi taky tyhle kompostovnu. No, je tady trpaslík, nějaký karkr, nějaký Apple, to je prostě jedno. No, přesně tak. Hrajem Já nejsem nějaký Apple, já jsem ultra mega super čupr super fuper kuper kruto přísnej Apple. Tak, dobré, tak jsme se... Co jsi to řekl? Že jsi spadnul. Ach jo, to je jedno. Počkej. Kdo tady spadnul? Jsi debil, vole? Tak. Já nemám jídlo a mám dvě srdíčka. Hele, mám sapping, mám sapping, mám sapping. Bacha, bacha, bacha. Taky. Já jsem to chtěl zničit, ale nějak jsem si uvědomil, že na tom je člověk. Ježišmarja. To je piču zle. Bacha, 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 bacha. Ta, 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 mám další supling. A já jdu stavět jako píča. Tak tady. Třevo zdarma. Jsem. Jura zdarma. Hej. Kde se šerka žili, kdy tam bylo pár stacků koblů, co jsme tady těžili za kamerou, jak kde bylo. No, přes 100 hodin, ty vole. Počkej, tak kdo chce ten kobo, piču? Tak si to tady vem, tak a víc ti nedám. Mě to dej. No, jsem potřeboval ten důmyslný plán, ježmere. Tak pojď sem. Náš důmyslný plán. Teď to uděláme ale ve větším, ten důmyslný plán. Co si tak? To si teda říčte. To si teda pišete. Můžu si vzít písek zdarma? A já dělejte to dva vysoký, jo, když tak. Dva vysoký, prosím. Oh. Dva vysoký? Ano. Když mi jakoby dvě vysoký kobostunu. Protože já nechci pod sebe kopnout a spadnout, to fakt ne, jako sorry. Chceš? Ale nechci, to ty Kdo chceš. Nechtěl. Přesně tak. Já, no, proč ne? Co máš problém s padáním nebo co? To je Juraj Cecka, vole, tohle fakt. Ne, proč ty stavíš přede mě klobosou, ne? Banda Cecku? Tak. No, mám jedno zrdíčko. Banda Cecku uvádí. Ty vole, to... Já jsem naprosto boží, mám jedno srdíčko. Tak to nejsi boží, když prostě, máš jedno To nejsi srdíčko. Moc boží. Tak říct právě, ty vole. Hele, nejsem vů ani kráva, jako jestli chceš vidět varlota, tak jako... Tak ne, díky. Tak ne. Ne, díky, jo, přesně tak. Ou, co to je? No! Kostě! Spadnul si! Spadnul si! To tvoje dvojitá vrstva je hodně náročná na kobolstvo. Ty stáhni! Proto ho máme hodně. Jo, a proto jsem otěžil já, kde byl. Přesně, a proto jsem já to ukradnu z té bedny. Lagnu se server. Ty se svagnu. Ty se svagnu. Ne, máme ne, ještě. Ne. Já to tady napíšu. Volný ho, tak. Počkej, ty jsi mi čorknul ten. Máš to tam. Oh. Ty jsi mi to čorknul bez ruky, ty. Počkej. To je krokot. No, kdo je krokot? No. Na to, na kriketu, který nikoho nebavil, to no. To bylo bude to někdo těžit, nebo se na to budeme koukat? Já se na to budu koukat. No tak koukej. No. Oh, někdo pracuje, to není sociálně slabý, to já ne. To je puré. Čekej, jak to uděláme, já bych to ještě tady rozšířil, to bude nejlepší nápad. Moh no, ty vole. Tak. Dupe je úplně žižantický. Tyhle ten Deus Ex mě ale vážně srat. Ty jsi to tyhle nevyřešil asi za ty dva dny, nebo kolik. Ale nevadí, když to tady to zrubu. Dneska, ale dobrý. Ou. Čekej. Caplý. Já to chci jenom projít, víš, jako. A tady uděláme ten důmysl. Kobl. Nebr. Co, je tam něco? Jo, je. Tak. Jsem to udělal takhle. To byl, miráš. Ever. Paslíku, protože našu sebe všechny ty taky klobu. No právě že nemám, jsem s ním spadl.
Já chci mít protočenou hlavu. 400 taky a spadl jsem, ty vete. Ale tady ti to nějak nevyšlo, tady matematika selhala, tady taky. Neselhala ta matematika. Apple štíznost, podívej se. Tady. A tady to posunout, dělej rychle. A co, jak? No tady to je dva široký a tady to je jeden. No protože došel kobl. Jo, takže jako on došel kobl a ty to děláš special tustý. Aha. Víš, jako tady prostě musíš mít dva, chápeš to? No čím na to? No. Tady budou dva lína. Já vím. Dva lína, dva lína. Takže ty dva, tady máš jeden. No to jsem narážel. Hej smrti, kdo se 40 koblů. No já? Ale sem půjde kobl, sem, tam půjde kobl na ten jeden. Dej ho tam. Tady bude kobl. Počkej, oni to tady máš dole. A už tady budeme mít spawnování monsterku. To je jedno, protože tam to bylo, že jo. Tam to bylo to. Jo, že jsem si nevšim zbrde. Tam to nebyla dvojitá vrsta. Protože si pak odešel. No kopej, říkám. Kopej si, no. No kopej, no. Dobře. Já ti to radši napíšu takhle, protože mi se to je ohavné vyslovovat a vysvětlovat. No dobře, to je moc ohavné slovo. Tak jdeme dál. Se s váma loučím, vole, kluci. Nazdar. Nazdar. Jsi to provedl. Fuu, retard mod. To bych taky rád viděl. Fuu, to je ale fakt fuu, retard mod. Kam zmizel ten písek? No, já jsem ho ukradl. Ty jsi čorkařel. Jo, vy jste ho ukradli. Ukradli ho, dobrý, chápu. Pusem měl najednou tak prohlubíš. Já ho vytu. Strum. Kovek pro, hej, fuck man. Hej, táhni od toho zmrde. Tak si ho sežer. Žeru. To moc dobrý. Si já mám určitě také nějaké město nabití, tak. Zaplín, zaplín. Jamka, dřevo. Strom. Už nebudu jíst nic jiného než dřevo. Přesně, to je úplně taková hodná věc, to jo. A když se to správně opeče. To je lepší než všechno, ty ne. Mám dva sapliny. No tak jsem dej jeden na druhý vedle. No, jo, tak až tam vedle. Až tam. Musíme to o jedno zvednout. Co dát někdy ne, jo, můžem. Tak, na... odepíšujeme na zprávy, tak dobře, tak jsme multifunkční, to je jedno. Ten sníh mě ale tady vážně štve. Co tě tady štve? Ej jo, hoď mi dva kobly, hoď mi dva kobly. Dva kobly? Hej kluci, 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 ale z toho dřeva nedělejte ze všeho plenky. Jsi ukradl oba, jo, oba. Udělejte dvě uhlí, udělejte aspoň dvě uhlí, ať můžeme osvítit ten most. Ne, počkej, půjdem do nedru. Počkej, uděláme si srandu. Ne, musíme to hodně uhlí natěžit to, tak si je sněz, klidně. Ale počkej, musíme nejdřív nějak teď vymyslet ten portal do nederu, aby jsme měli druhý kbyk, takže musíme natěžit hodně kovu. A to je pěkně v prdeli. Ne, protože víš co, jak máš ten portál, tak máš to právě tam zapálit pomocí lávy a to je strašně na hovno. Já to vím. Proč se mi bugnul shift? Ne, ještě tři kobly. Dík. Funguje. Je, a já to teď nedomyslel, já potřebuji vodu. Moment, já musím pozastavit nahrávání, protože se mi bugl shift. Ne. Ty točíš, ty vole. Juro. Černý. A tak už je to hoří. A ty si pohni, prosím tě. To je taky trvá. No mě už to nebaví, ale do prdele. Chápeš to? Chápeš to, že mě to nebaví? Chápeš to? Ty jsi umřel s tím kyblíkem, že jo? Ano. Jupi, máme po generátoru. Jupi. A tohle, co se tak sive. Tak tohle si budeš muset givnout, protože bez toho to nepůjde. Už se stalo. Proč 128? Proč 128? Proč? Čeho? 128? Kybejku. Jeden stačí, ne? No, se taky hodí. Si říkám. Headshot. Jak dlouho už natáčíme, nevíte? Chvíli.
ale mohlo to nevím. Jediný, co se teď stalo za celou dobu, tak je, že tady běháme jako kotě a zkoušíme tu věc. Tady si Ježíš, kruzi. Ježíš, proč padám? Můžete mi někdo říct, proč padám? Asi se ti chce. Já myslím, že obrudíš. Ty neumíš chodit, vole. Stromy zdarma! Ne, moje. Ne, ty kreténe, proč kopeš listí pode mnou? To teda by mě zajímalo. No mě by to taky zajímalo, co dělá. Jabko! Hloukr. Tak funguj, ty vole! Nebuď jenom jeden sapling? Dva. Lávo, funguj! Mě to štve, tyjo. Někdy to láva zapálí prostě všechno hned a teď se jí nějak nechce. To zbytá láva. Pojďte se koukat všichni. Pojďte. Počkej, já tam chci dát tu dřevo, jako. No. No, tak tak. Ne, jsi to rozbil. Skákejte. No, vole, strč mě tam, Juro. Ty debile. Ježiš, fakt. Co? Ty mě strkáš, ty hajzle. Nefunguje to. No nefunguje, no. Ty ve, který debil. Přestaň do mě strkat, ty debile zasraný tlustej. Já myslím, že je za mnou ještě místo. Počkej, já už jsem na to možná přišel. Já ne. Když už si to minule posral, tak to se rychle. Tak to zkus, facelka na to. Facelka, já tak nenápadně si přičáruj ten zapalovač. No, ne, tak myslím, že to nenápadně nepůjde a ty tam nenápadně umřeš. To je strašně nenápadně. Ale budete tady dlouho skákat, viď? Jo. Já tě dožeru. Ne, mě spadl. Ty vole. To je to, no. Hele, nějak jsem záhadným způsobem udělal zástupce stažených souborů a vůbec nevím, jak jsem to Můžeš přestat do mě strkat, ty kreténe spíčenej. Já ještě letím. A ono ne, a ne se to zapálit. Ty si děláte srandu, vzal ze mě, mě to vážně nebaví. Ale jablíčku, nedělej to. Ne, ese. Lava. Já vím. Ty vole. Mám 99% srandu. Melouny, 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 melouny. Moje. Co si děláte ze mě srandu? Jako Štěpáne, chápem, že poprvé vidíš melouny, okej. Okay. Ale ne, ale mám radost, protože mám zrovna... Melouny jako... Melouny? Ano! A proč ne takový ty jiný melouny, ty mám radši? No, tak... tak jsem musel, ale dám ty melouny na ty máš ještě dost času. Když tak sít sem, ne? Ale doufám, že jste nesnědli ty melouny. No já jsem udělal dva seedy a sněd jsem to. A šikovný a chytrý člověk. Já jsem měl jenom jeden, tak ten jsem sežral, že jo? Proč? Je hovado. Rubací akce! Spadnulám. Drž hobo. No vidíš. Perl jde spát. Zase strát. Po, po, po. Já ho nepamatuju. Ne, já spadnu. Proč to dělám? Come in, babe. Shut up, bitch. Ale už to hoří, už to hoří, už to hoří. No, já jsem to neviděl. Nešlapejte tady na to, je tam ty další vole, ty jsi kus kokota. Ale já to nebyl, to byl vole. Jo, jasně, jasně. Nazdar, vole. No jasně, ty debile, já to nebyl. Ti říkám. Ne, to, vůbec, vole, fakt. Tyhle ty vole, fakt mám nejradši, počkej. Se máme pokyn. Do mě strčil Apple. A já to není to... pravda, já za tebou příběh, až když si ho tam strčil ty. A ne, že ne. Já ti mě to ukážu, ale jedno kouzlo. Chceš ho vidět? Jo. Chci, ko. Cípni. Já ti ukážu jedno moc lepší kouzlo. Cípni doopravdy. Sparta. Buzeran tu parta. Jebát! To nějaký blík, kde byla. To nebyl. Nezájem, neměl do mě mlátit. Vyhrál jsem! Já myslím, že už to ukončíme. Ne.
Nikdy. A co jsme tady udělali za tenhle díl, mi pověz? Hodně věcí. No, stokrát jsme se shodili, ale. Jupi. Tak a na Kamila. Myslím, že to bylo takhle. No, to je ale na mobil, no tak. Já neměl žábka. Já musel udělat toho palíčin. Hej, hej, láva nějaká. Tak to nepůjde. Tak... Yeah. Ježíš Maria, proč jsem to udělal? Nezvíš debil. Ježíši Maria, proč to nefunguje? Ty jsi to zase. Dve, který kreten mě schodil na ty semínka, vole. Ty jsi to zase. Ty seš fakt dupý. No tak který funguj. Debil. A na Boumil? Ne. Kde ten Boumil? Nevíme. Není. Když jsem zase zatopil skeletona a dával jsem... To je proč rostou jenom tyhle ty stromy tady, můžeš? Nikdo neví. Neko se to, ne, čekejte, dějte to pod zhora. Mám sápli, jen zmrdí. Promiň, promiň. Je mu ban. Taky už mě to napadá, tyhle. Tomu, jo. Jasně, mě dávej ban za prostý slova, a on když se schazuje, on nemá ban. Já tě neschazuji. Co jo, ty schazuješ úplně všechno. A ještě hrubé semínko. Které následně sežere a vůbec mu to není líto. Ani no, přesně. Víš, kolik dětí v Africe si teď zabil? 4. A to nepočítám ty mrtví. Jo, přesně tak. Tak jak to dopadne s tou hávou, asi pěkně. Co? Takové, vole, to dopadne, no, fuck off. Jsi sehnal jungle dřeva. Protože smrdíš, vole. No, jen si uhor. On má kreativ, ale dobrý. No. A já co, ty vole, se klidně podělej, fakt už nevím, jak ti to vysvětluji. Když se to nechce zapálit, tak se to prostě nechce zapálit, jako, jak to chceš? Ale já vidím, jako, že nehořím, ale já prehořím a je mi to dost nepříjemný. Ne, strkej do mě. Tak já mám to v netru. Hej, já taky hořím. Takovej hoři, troll, ty vole. Mám to zítě, nejde, bat? Tam to nejde dostat přes tu lávu, zaházejte to. Ale někdo nám tady hoří. Dělej, portni se. To spostr. Ne, mě to spadlo. Já jsem se portl a jsem tady normálně v netheru. A furt hořím. Já jsem tady byl. No vždyť jo, já jsem tam už takhle dvakrát umřel. Jo, jsem tady, dobrý. Oh. Teď do mě nestrkejte. Mám jednu houbu. Debil. Držovo. Začíná noc. Druhá. Začíná ne. No dobrý. Nepůjde. Já si myslím, že to nepůjde věci. Tak jednoduše, jak si myslíme. Mám ty věci. Tak. What? Ale já je chci taky vidět. Už jsou tady v té truhle. Mě nezajímá, já je chci vidět. No. Hej! Víj! Spadnu si hned. Hobu farmu. Vejno farmu, cože? Ne, já jednu zahodil, dobře. Počkej, houba musí jít taky na hlínu. Ne, to je, no na hlínu, ale musíš být nějakým biomu. Special. Jakým? No to nevím. Nějakým hezkým. Hej, jak ho tady mám jako asi vyhromat? Myslím, že v zimním to jde, nevím, ale v nějakým to nejde. Jako. To nebyl v plánu. Cože, co si z toho? Aha. Tak já je tam vrátím. Ale a... Ale sugar cany to, potom můžeme udělat farmu na to. Počkej, tam je pavouk, tak já se bojím. Počkej, to nepůjde. Ale měli bychom zase znovu aktivovat naše věci. Ten. Cobblestone generátor. To bychom mohli. Proč to nejde? Protože to smrdí? Jo. Nepadej. Musíš tam mít vodu. Aha. Tak počkej, tak uděláme nekonečný zdroj, co ty na to. Jo. Tak. Ještě kyblík, který nemáme, tak moment. Se udělá takhle. No, tak. Čornem vodu. No, čornil jsem vodu, víš, jako správný cigán. Tak. No, umři. Já jsem tam tu.
lávu. Můžete prosím. On je vlastně nějako afelko, to je jedno. A tak. Jak se vytvoří na tu hlínu? Jak se vytvoří nekonečný zdroj vody? Tady máte manuál. Tak si uděláte pár bubů. Jo, moment, musím si dát jako do baru. Tak, teď takhle, jo, prostě. Hej, krek radí na ten strom a já udělám tam ty kretény. Tohle se rozbije a dáte takhle a je to nekonečné. Nepady, na ní, ty jsi fakt. A je. Je to nekonečný, čů? Je. Bacha. No tak dej sem kýbl, nalej sem kýbl. No a jsem kýbl kam? Jo, do toho, já už vím. No tam, no. Tak tady uděláme i rovno sugar cane farmu, jo, chci mi říct. Jo, jasný. Okej. Tak. Nezbyly nám dva obsidiany? Nezbyly. No. To bych si teda přepočítal. No, tak to si přepočítej, měl bych jich tam 10. Jo, je jich tam 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ježiš, to, že nemůžu brát tady ten šíp, to je úplně na hovno. Já jdu tady za kamarádem. Spadnout si. Přesně tak, spadnout si s věcma. To je úplně nejlepší věc, ne? Jsem vždycky rád dělal, když jsem byl malý, ne? Spadl s věcma. Fakt, jo? Tak to si byl... To moje živobytí. Velký profesionál. No. Jaký. Paparapa, já už to radši uklidím, už nechci padat. Tak. Já chci padat, tak vždycky padal. Že by už to vyrostlo, jako to ne? Teď do mě nestrkejte, jo? Já se jdu vyzbrojit a jdu na ně! Bacha? A čím? Tak a jdeme na to. Hele, tady je kamarád zelenej na nuk. Pojď sem na nuku, pojď. Ty vole. Pozor! Žinipl! No, fuck you, bitch! Co já prděl, ne? Chceš být úplně super skill, ne? A nepadej. Víš, ale ty spadneš, pojď za mnou. No, vidíš, že já bych to ukončil. No, já už asi tisíckrát, ale dobrý, no. Pojď sem, Juro. Paslíku, poslouchám. Ano, poslouchám. No, takže toto je konec dílu a mám jeden šíp. A dneska si to ukončíme tak hezky, jak jsme to asi ukončili minule. Pohledem na jednu velmi zajímavou věc. Počkej, já to musím dojebat se. Vy budete koukat na mě? Fakt, že ne. Tak. Já si taky. Počkej. Já mě, ty lidi na to budeš koukat. Tak. No a teď budu koukat takhle do černoty, jakože prostě to je nejlepší. No. A to je všechno a mám červený meč v tom videu. Hele, teď se epicky ukončíme. A já nemám asi nic důležitýho. Čepa. Přesně, takže... Zdar, cigáň. Zdar.